Teď jedeme ve vlaku. No, ale venku prší. A stejně vidíte, jedu na druhou stranu. To bych ukázal, no. A co vidíte? Tomu. Vidíte plný pohled. Hele, nádraží. Ani jsme se nevšimli stanice. Zase záběr na tenkýho. Tak si to trošku přiblížíme. To je troška. To vypadá jak plagát. Ale fakt, pojď ke mně. To fakt vypadá jak plagát. To je masno, Tady další. Jo. To je prdele. Celou dobu.